Milovníci zimních sportů si letos sněhu na Šumavě příliš užít nemohli, nicméně v Sušici se rozhodně žádný její návštěvník nudit nemohl. A v tomto malebném městečku v předhůří Šumavy, které vás již upoutá svým historickým centrem s městskou památkovou zónou, je celá řada kulturních i sportovních aktivit připravena i na nadcházející jaro. Město Sušice jako brána Šumavy, někdy říkáme i hlavní město Šumavy, nabízí svým občanům a návštěvníkům spoustu atraktivit a aktivit, které nejsou závislé na počasí. Jako příklad samozřejmě můžu uvést nově vybudovanou, před 2 lety teda nově vybudovanou cyklostezku, která umožňuje vyžití nejenom cyklistům, ale samozřejmě i na novým bruslařům. Máme zde zimní stadion, který je prošel též rekonstrukcí. To svého závěru se chytí sezóna zimního stadionu, která letos byla úspěšná díky tomu, že nám přálo počasí, nebylo to takový vyžití na horách, na sjezdovkách, tak jsme měli vysoké návštěvnosti. V sobotu k nám přijede HC Olymp v čele s Martinem Nejdarem, který se utká s místními hokejovými nadšenci, a v půlce března sezonu zakončíme slavnostním karnevalem pro děti. Zimní stadion se ale využívá i mimo klasické zimní období díky kvalitnímu víceúčelovému povrchu, na který přijíždí trénovat na inline bruslích i naše úspěšná olympionička Martina Sáblíková. Oblíbená je tady také umělá lezecká stěna. Do finiše se v Sušici dostává stavba krytého bazénu, který se brzy stane velkým lákadlem pro turisty i místní. A nesmíme zapomenout také na kulturu, která zahrnuje divadlo, filmy či taneční večery. Letos jedna z největších akcí, která bude například v Sokolovně, bude koncert Krištof, anebo teď 15.3. Eddie Stoilov. Sušická městská galerie nabízí každým rokem až 8 výstav různých žánrů. Chceme sem přitáhnout vlastně umění, ne úplně jenom sušické, ale právě opravdu na republikové i mezinárodní úrovni. Nyní tady můžete navštívit výstavu přední české ilustrátorky Terezy Říčanové. Výstava potrvá do 21. března.